Dobré ráno, přátelé, neboli dobrý podvečer. To jste nečekali, že se budeme přihlašovat takhle na podvečer, co? Nečekali. Nikdo to nečekal. Co? Dneska jsme četli tolik komentářů, až jsme museli zůstat tak dlouho. A nebo ne, to je dobrý. Ty vole, proč spíš tak dlouho? Unaven. Proč spíš tak dlouho? Protože ti bolili včera ledviny, tak jsme si musel odpočinout a dneska se vyspávat do 3 odpoledne. Co máš prostě na ledvinama? To lidi ještě neví, no, ale... ale... Aha, už je to díl, ale... jsem... ty ledviny, ty vole... Nepozdrav. Ukážu jednou, ty vole. Dobrý podvečer, dneska jsme... prostě jako jsme byli nalámaný a dali jsme si takovou pohodu, aby jsme dostali zase nějakou energii. Tak jsme nic nedělali, jen spali, oběd jsme si dali a tak. A já bych se chtěla omluvit, maminko, promiň, že jsem tě včera nepozdravila, mě to strašně mrzí. Takže tě zdravím teďko a už se za tebe těším. Tak my jedem. A teď se jdem podívat jenom... jdem se podívat. Na Red Rocks, tady kousek. Západ slunce. Asi pohodičku dneska ne, nemusíme furt něco nového objevovat. Že? Furt jenom objevujem. Ten budík zvonil asi 100krát, ale ne, prostě nezvedl. Tak jsme se vydali do Red Rocks Park and Amphitheatre. Jen tak zrelaxovat dneska. Dokonce zítra tady má být koncert. Nějaké známé kapely, kterou neznám, ale prý je známá a všichni znají, takže nevím, ale má tady být koncert, už se tady připravují, když se můžete podívat. Tady budou prodávat burritos, nachos, tady nějaký stánky, Red Rocks, tohle, to je jen, nevím, jsem si myslel, že tady jako to bude ten koncert, ale ne, to je teprve předskokanská tady. Prostě pódium, moje pódium, tady prostě chlastaj a koncert bude na brutální masci. Chcete to vidět? Tak se dívejte. Takhle jsem taky čuměl, jsem přišel. Čum to je? To je mazec, co? To je mazec. Amfiteátr jak svině. Ty už jste v amfiteátru. No jo, už čekáme na koncert. Zítra je koncert. Dneska je. A dneska už je taky. Dneska, uvolí, že dneska? Je předskokan. No jo, dneska už se hraje. Dneska už se hraje. To jsme docela vysoko, ale tak i tak se slyšíme. Jo, jako dobré. Všechno obsazené, no, tak bylo na nás poslední řada. Řada, no, že je prodáno bylo. Prodá, taky to nemá. Bylo to jeden 10 schodů, jo. Se rozbíhá, dívej. A, nemůžu, ne, a ještě jeden, a. Tančí, tančí. Tak nakonec jsme dostali lístek do první řady, jo. Jdem si to užít tady. Koncík amfiteátru, jako mazec, jo, je to tady narváno dneska, je. Už jste vlastně viděli, mazec odsudné. Čeňku, celé pódium je tvoje. Jako lidi si to žádají, už jsme tady několikrát vytleskávali pryže a zespívám super baliče, český styl. Pojď do toho, lidi to chtějí. A kalbu. Lidi to chtějí. Tak? Já nevím. No. Ale já vím. Co víš? Že umí krásně zpívat. Ukaž. La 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 la. Ne, bych si jo. Musí bys tady rozléhalo. Jo. Když chodíme po ulici, máme v sandálech ponožky. Ty se to nesmíš zpívat, je to zakázané. Za to už zapomněl, viď? Takže chtěl říct, že to byl zpěv, co jsem předvedl. Kluci se rozhodli vyběhnout ty schody a otestovat svůj... To nezábradný. Jo, 10 schodů, prostě. To neznamená, že tam umřem, jo, tady nahoře. My já mám pár schodů, oni to chtějí poznat, kdo z nich je lepší. Mám
takový pocit, že Erik jde schválně míň, aby si člověk myslel, že vyhraje, když to dá celé. Myslím si, že to je jeho záměr, no. Vidíme. Takže kluci se vsadili, že kdo z nich prohraje, tak co? Řekněte, jakou challenge jste si vymysleli. Kdo prohraje výběh do schodu, tak tady na celý amfiteátr, jako není to úplně prázdný, to je jakých 30 lidí teďka. A už jste tu potkali nějaké Čechy, jako? Za celý amfiteátr zařve, že má chlupaté kule. Už jsem to zařval, jo? Ale v angličtině tomu rozumí všichni, ne? Tak česky a pak anglicky. Anglicky, jo? Jak se řekne anglicky, chlupa, Harry Balls? Harry Balls. No dobrý, jdeme, až jsem zase. Ano, nějaký stretching. Pořádně se rozcvičit je potřeba. Ty vole, já si tady dávám jenom hambáče a budu úplně prdele, přátelé. Ale já, psychicky silný, psychicky. Já věřím, že na to máš. Takže přátelé, jdeme na to. Já se dotkne první zdi, vyhrál, nahoře. Tyhle mě, já už nemůžu teď, jenom jsem přišel sem. Můžu to startovat. Dříve na teď, jo? Dobře. 3, 2, 1, teď! O, že by možná můj ryček, no? Já to jsem myslela, že ho předtím tahal za pousy. Jeď! Utíkej! Už tě dohání! Jak jsou unavení. Škoda, že se nevsadili o něco lepšího, no. Yes. Přátelé, abyste si nemysleli, že... Vůbec nemůže, jsem musel nechat. Že nemáme žádnou fyzičku, že jsme tam umřeli. Tak pozor, tyhle schody jsou hodně daleko. Podívej se. A to není to nejdůležitější. Nejdůležitější je, že jsme asi 3000 metrů nad mořem. Zkuste si vyběhnout takový schody na dvojitý sněžce, ty vole. Ale důležité je, že jsem vyhrál. Vítěz. Já jsem na tebe tak hrdá. Pojď, je to tvoje. Česky, anglicky. Česky, anglicky. Nějaké diváky tu máme ještě. Tam nahoře jsou tak... Come on. Mám chlupaté kule! In English. I have Harry Ball! Sorry, I had to do this. I to trošku pobavil. Challenge nebyla zbytečná. Where are you guys from? Czech Republic. Harryland, you know. Do you guys live here? No, no, no. Just vacation. Just vacation. Just doing stupid things. So... trošku jsme měli hlad, tak dneska na menší jídlo. Je dneska jenom menší. Pár načosku. Pár křidílek. Nothing big today, nothing big. Pár načosků, větší než celý čeněk. A tohle, přátelé. Mohli moment, ještě tady. Co máš? Jo, máte jeden? Jeden. To je nuda, to je nuda. A tohle, tohle je meruňkový pivo. Je meruňkový pivo. No nic. Musí to užít. Ještě malý dortíček na závěr. Co se děje? Já chci něco pro kameru. Něco zajímavého. Něco zajímavého pro diváky. Co to bylo? To nějaký divný, s kamerou tam nechoď. A je tam nebo ne? Ježiš, na mě. Kde? Ty vole, jsi normální, tam stojí pičo, ty na mě úplně viděl, zavře to. Ježiš, on je fakt divný. Ježiš, má kolo bez kola. Ty vole, ten nás zabije, ty vole.
To asi nejsi fakt normální, že? Brusel kola je zase úplně lekla. Ty jsi nám fakt prošel kola? Jo, šel tady. Vyšel na nás, on nás hledá. A rád bych se rozloučil od tohohle motelu, protože zítra pokračujeme a jedeme dále směr západ. Doufáme, že se dostaneme až do Archeru. Tam nejedu. Tam nejedu, děk. Chtěli jsme až na Grand Canyon se zítra dostat, ale podle časového plánu to nevypadá moc dobře s náma. Tak snad Archery, nějaký možná ještě Hot Springy nebo Breckenridge, no vy ani nevíte, o čem mluvím, no tak se uvidíme zítra. Ježiš, to by neznal Breckenridge, vole, Archery a vole, takové ty, jako snad se ani nikdo takový nedívá tady. Ježiš, já hlavně tady stojím, dívám se, mě mohl vidět tma. Hele lidi, tak čau. Čau zítra, uvidíme se.